vítám vás tady na dnešní demonstraci, kterou jsme nazvali proti normalizaci izraelské genocidy v České televizi a chceme tématizovat, jak manipulativní až lživé zpravodajství České televize k otázce válce proti Gaze, tak také neřešení stížnosti jejich kontrolními orgány, ať už malé rady pro Českou televizi, či velké rady pro Českou televizi a rozhlas. Možná by přivítal i tady pána s cedulkou ruce pryč od České televize, kdybychom měli parafrázovat ruce pryč od izraelské Hasbary. Ano! Je veřejnoprávní instituce, která se odpovídá ke kodexu a k zákonu o České televizi. A naše demonstrace je tady svolána právě proto, že jsme přesvědčeni, že Česká televize svým dlouhodobým vysíláním k palestinské otázce porušuje kodex a zákon o České televizi. Čili my jsme tady proto, ne abychom si uzmuli Českou televizi, ale abychom právě Českou televizi vytáhli z toho uzmutí izraelskou propagandou a izraelskou Hasbarou. Čili to jsou dvě různé věci, pane. Čili ruce pryč od České televize. Možná tady pán někomu chtěl promluvit, ale rozhodně ne k nám. Konec Hasbary z našich daní! Ještě než začneme, dneska jsme se tady sešli, protože probíhá otevřené jednání Rady České televize. A než se dostaneme ještě k tématu samotnému, dneska připadá také smutné výročí Nakby, čili etnického čištění Palestiny. Připomeňme si, že v roce 1947, ještě před vyhlášením státu Izrael, docházelo k etnickému čištění Palestiny. V roce 1947 až 1948 bylo takhle vyčištěno na 750 000 Palestinců, 500 jejich obcí zbořeno. Čili dovolte, aby vás vyzval k uctění památky Palestinců a uctění památku těch, kteří jsou oběti Nakby, ať už minulé, či stále probíhající. Takže prosím, minutu ticha za oběti Nakby. Děkuji vám. Takže ještě jednou vítejte na dnešní demonstraci. Koncept této demonstrace je pojat tak, že já vás budu touhle demonstraci provádět. Pozvu tady v průběhu akce 3 řečníky a mezi nimi vždy proložím příběhy z minulosti, ať už vzdálenější, či současnější nebo blížší minulosti, kdy jsme měli podezření na porušení kodexu a zákona České televize ze strany vysílání, zpravodajského vysílání Českou televizi, kdy jsme podali poměrně věcné a fundované stížnosti k radám a kdy rada nekonala, nebo spíš vás seznámí s příběhy a žartovními, srandovními příběhy, jak si rada s našimi stížnostmi poradila v kontextu toho, jak si poradila se stížnostmi třeba opačné strany na vysílání, které se opačné straně zdálo příliš propalestinské. Máte tu představu, že Česká televize vysílá propalestinsky? Někdo tu představu taky má, no, tak si to můžeme společně zasmát. Čili teďka možná by vytáhl hnedka na začátku jeden příběh a nebudu až tolik mluvit z patra, protože se chci zdržet opravdu faktografické stránky věci. Jsme přece jenom před Českou televizí. Dlouho jsme to připravovali a uvažovali jsme taky,
kdy to svolat, nabízelo se velmi jasný termín toho, kdy si Česká televize nechala zadat analýzu o svém vysílání ve vztahu k válce proti Gaze a byla si natolik vědoma toho, že jim tato analýza vyjde dobře, že potom jaké to překvapení, když se z brněnské analýzy Motalovy skupiny dozvěděla, že dlouhodobě ve svém zpravodajství Palestince dehumanizuje a mýtizuje a že palestinský palestinský narrativ je upozaděn oproti narrativu izraelskému. Já jsem na poslední radě, prosím pěkně, proseděl na otevřené radě 3,5 hodiny. 3,5 hodiny jsem tam seděl za těmito okny, aby intervenoval ve věci zveřejnění téhle analýzy, protože veřejnost má samozřejmě jako koncesionáři máme právo k těmto informacím se dostat, protože se je taky platí bez našich daní. Po 3,5 hodiny mi dostalo odpovědi ze strany ředitele, že tuto analýzu prostě, které se nebudou vyjadřovat a že ji zveřejňovat nebudou a že si mám nastudovat či poslechnout to, co už bylo rozhodnuto, čili doma jsem se dozvěděl, že vlastně to samé, že tu analýzu zveřejňovat nebudou. Televize ji zveřejnila až poté, co si nechala vypracovat alternativní analýzu, kterou údajně vyviňuje její křivé reportování o situaci v Gaze, o válce proti Gaze. Když odmyslíme to, že ta původní kritická analýza stála 30 000 korun, kdežto tady tahle alternativní analýza, která Českou televizi pohladila po bříšku, stála rovných bratrů 90 000 korun, takže si 3krát jako zaplatili za dobrou analýzu. Nemůžeme to považovat za hodnocení nebo srovnání věrohodné, protože ty parametry, které byly v zadání, jsou odlišné. Čili v první analýza reportuje o jiném časovém období než ta druhá analýza, čili to srovnání prosím pěkně nesedí, jak se třeba tady dozvídáme z úst blízkovýchodního zpravodaje Šanta či dalších. Šanto je propagandista! Šanto je propagandista, to všichni víme, když o sobě si myslí, že je to expert. Takže jsme tady taky proto, abychom jednak jako analýzu už tady vyzdvihli, jednak proto, abychom taky poukázali na ty blízkovýchodní zpravodaje jako pan Santo či Borek, kteří dlouhodobě nesplňují požadavky na blízkovýchodní zpravodaje, ať už neznalosti jazyka, neznalosti terénu, určitou naivitou přístupu, dekontextualizací situace, či určitým cynismem, s kterým k otázce Palestiny a války proti Gaze přistupují. Jsou experti propagandy. Experti propagandy to ano, můžou vidět a konečně kolikrát se nám to potvrdilo, protože sami právě neumí věcně reagovat na dotazy, které jsou k ním snášeny. Velmi prostě surově a neomaleně a osobně se navážejí do svých kritiků i na sociálních sítích, nehledě na to, k čemu je zavazuje jakýsi kodex desatera, které si samé vedení České televize ve vztahu právě k působení svých pracovníků a svých redaktorů na sociálních sítích dala. Tak a teďka bych vám seznámil stručně s prvním případem, kdy byla Česká televize intervenována za poslední dobu ve vztahu k Palestině. A jestli mi někdo podrží to mluvítko, tak aby si vytáhl k tomu takový taháček, aby byl právě přesný v tom, jak Česká televize reagovala a kdy to přesně bylo. Říkal, že se tak, to. Abyste měli představu, možná tady tohle, můžeš? Děkuju. Jak Česká televize reaguje ve vztahu k čemu a k jakým stížnostem? Potažmo rada pro Českou televizi. My právě pořád urgujeme radu pro Českou televizi, ale přitom je třeba si uvědomit, že v té radě sedí jenom taky lidé. Jo, a jsou tam lidé jako Pavel Matocha třeba, který psal texty varující před rozmachem takzvaného nového antisemitismu, když byl zvolen starostou za Prahu 1 Pavel Čižinský. Takže s volbou Pavla Čižinského na místo starosty Prahy 1 mělo dojít k rozmachu antisemitismu a mrk, implicitně, explicitně, taky k ohrožení židovských rezidentů Prahy 1, potažmo jako k ohrožení židovských památek na Praze 1. Takže to je prosím pěkně člověk, který zasedá v radě a který
bude taky naši žádost posuzovat. Že, pane, pryč, ruce pryč od České televize. Co bychom řekli, ruce pryč od Rady České televize? Měli by tam být odborníci? Nebo neodborníci, může tam sedět kdekdo. Je to konečně orgán, který reprezentuje celou, nebo má reprezentovat celou strukturu společnosti, čili jaká společnost, taková Česká televize. Sedí tam taky Jefim Fištejn. Pán poněkud, řekněme, jak to říct slušně, no, slušný výraz se mi nedostává, možná tak to nechám být, ale pán, který třeba napsal o židovských aktivistech za mír, prosím pěkně, že to jsou lidé, kteří v skrytu, možná tam bylo trošku jako sexualizováno něčeho, a v skrytu vlastně touží po zabití z rukou Hamásu. No. Čili to jsou slova pana Fištejna, který taky bude posuzovat naše stížnosti, čili jsou to jenom lidé. Tam je 15 000 dětí, jsou Hamasy. Co, všechny děti jsou Hamas, ano, všechny děti jsou určitě Hamas. Takže první intervence, kterou vy zmínil, tak to jsou děsivé zprávičky. Já už jsem něco, máme čas, no, když tak mě předušte, že vás třeba nebaví nebo něco, protože za pár hodin si třeba můžeme sednout dovnitř a intervenovat přímo. Tak, a to je opravdu srandovní příběh. Dne 8.9.2018, či už to byl nějaký čas zpátky, odvysílala Česká televize v dětském pořadu Zprávičky minutovou reportáž, která popisovala zoufalou situaci dětí v pásmu Gazy, kterým se vinou Trumpova rozhodnutí seškrtat finanční příspěvek pro UNRWA, nedostávalo učebnic a palestinským učitelům výplaty. Řekli byste si, nevinná Zprávička v dětském pořadu, jednominutová. Ovšem, aby nesmohli v českém kontextu. O citelném výpadku příjmu psala ve svých zprávách sama UNRWA, přičem reportáž České televizi popsala jen výseč toho, čemu Palestinci vlivem izraelské blokády pásma Gazy v té době dlouhodobě čelili. A opravdu jako vypuklo hotové peklo na zemi. Všiml si to školní výbor sněmovní, už tenkrát předsedal Václav Klaus mladší. Takže školní výbor sněmovny označil tuto minutovou reportáž na dětském kanále České televize ústy svého tehdejšího předsedy Václava Klause mladšího za, cituji, propagandistické zprávy, které jsou zcela v rozporu s českou zahraniční politikou, a na podnět se pořadem zabývala Rada České televize. Čili zprávičky minutové o nedostatku české učebnic jsou v rozporu s českou zahraniční politikou a zabývá se tím teďka Rada České televize. Kdyby jste čekali, že Rada České televize to smete, jak smetává naše několika stránkové analýzy, ohromně byste se mýlili. Radní Rady České televize reportáž pro děti řádně zkritizovali a její tehdejší předseda Jan Bednář se jel výsledek jednání předložit osobně ve sněmovně. Tam předseda Rady České televize k nedostatku učebnic pro palestinské děti podal vysvětlení, že situace na Blízkém východě je komplikovaná a aby divák o nezprávě porozuměl, musel by znát historii tamních zemí za minimálně posledních 70 let. Prosím pěkně, předseda tehdejší rady, a pořád jsme u těch dětských učebnic, ale musíte znát historii a kontextualizovat najednou aspoň 70 let zpátky. Pořadu bylo dále vytknuto, že byl převzat z alžírských zdrojů, no tak zdroje byly uvedeny. Česká televize mezi tím celé zprávičky z 8. září 2018 divákovi znepřístupnila a tak mohl i předseda rady Jan Bednář poslance ujistit, že, zase cituji, věříme, že po těchto opatření, kdy jsme stáhli tenhle minutový dětský pořad, to je opravdu boj, která přijala redakce zpravodajství, už k ničemu podobnému nedojde. Bu. Kdo si však myslíte, že tím to skončilo? Šeredně byste se mýlili, protože na scénu nastupuje po malé radě i velká rada pro rozhlasové a televizní vysílání tentokrát. A do sněmovny po malé radě naklusal, přispěchal s vysvětlením i tehdejší místopředseda velké rady pro rozhlasové a televizní vysílání Václav Mencl. No. Ten vytěšeným poslancům a poslankyním tlumočil závěry velké rady k minutové reportáži o nedostatku učebnic pro palestinské děti a peněz pro jejich vyučící. Tak to vlastně lidských štítů izraelsko-americké blokády Gazy, ne? Když prohlásil, že mírou zjednodušení, jednostranností a uvedením značně zavádějících informací reportáž poskytla dětskému divákovi neúplný a zkreslený obraz událostí v pásmu Gazy. A ujistil je,
že k obdobnému porušení zákona, tady došlo porušení zákona, tohle minutovou reportáži na dětském kanálu, by nemělo dojít, tak už ji stáhli, tak už by to nemělo dojít, ale pokud by přesto podobnému duchu odehrálo, mohla by se rada za to ve správním řízení udělit pokutu. Čili to už jsme tak daleko k tomu, děkuji, k tomu vyhrožování, stažení, z porušení zákona a pokuta. To je k dokreslení toho, jakým způsobem doposud pracovala Rada České televize ve věci stížnosti na neobjektivitu v reportování o Palestině. Nechme stranou, jaký chaos, jaké zděšení by vyvolala ne minutová reportáž o nedostatku školních učebnic v Gaze, ale hutný příspěvek o celé kolosální míře genocidy, kterou Izrael v Gaze páchá. Když touto nevinnou vlastně reportáží se zabývaly 2 rady pro kontrolu nad vysíláním, 2 sněmovní výbory, ředitel televize a spousta dalších lidí. Pro nás je důležité, co k tomu řekl blízkovýchodní zpravodaj a expert, jak si sám v tom rozhovoru pro Český rozhlas, jak se tam zatituloval, poněkud orientalisticky, expert na blízáč, no, tak expert na blízáč to nebude nikdo jiný než Jakub Santo, ano. Ten reportáž označil za, cituji zase, pitomou, nepřesnou a zavádějící a přidal jednu lež a jednu manipulativní tvrzení. Reportáž není o západním břehu, kde školy provozuje Fatah z vlastní příspěvku, ale z Gazy, kde působí UNRWA, jako by UNRWA nepůsobila všude tam, kde jsou vyhánění Palestinci. Čili nejen v Gaze. A Gaza okupovaná samozřejmě. Co? Není! Gaza okupovaná není. Nehledě na to, co říká Hákská konvence o účinné kontrole Izraele nad pásmem Gazy. To ji můžeme vidět dneska. To je tu okupaci Gazy. No, ve stejný čas však poskytl rozhovor i další blízkovýchodní odborník, moc neznalý jazyka, a to je, který nastoupil po Jakubu Santovi, a to je expert pan David Borek. Ten pro jistotu okupaci jako termín vynechal úplně a mluvil o izraelské vojenské správě na západním břehu jako o baňkách chemického kouzelníka. Miluju tenhle barokní jazyk pana Borka. Měl se možná zrodit jako barokní sochou někde v Kupsu, ale promlouval do České televize na téma Blízkého východu, kterou očividně moc nedala. Takže baňka chemického kouzelníka, který dává dohromady 2 národy. 2 národy, takhle prostě ty baňky. Pardon, tady mám ještě jedno No a o tom a o západním břehu vůbec mluví jako o tavicím kotlíku. A hlavně, prosím pěkně, právě v té souvislosti promluvil pan Borek taky o tom, co je fuj hamba palestinským odbojem, který vysvětlil, analyzoval z analytického hlediska. Palestinci to dělají kvůli 15 minutám slávy, jinak jejich nudném životě. Prosím pěkně. Jinak mají nudný život. Co by dělali jiného? Na dokreslení situace Zuzana Tvorušková a další reportéři, kteří takhle intervenují nebo vedou rozhovory, tak nebyla schopna vůbec, oslněna výkonem tohoto barokního muže, tak nebyla schopna vůbec promluvit, nebyla schopna vůbec vlastně nějak jako konfrontovat tyhle baňky chemického kouzelníka. Na to si opravdu slov nedostávalo, no. Samozřejmě jsme podali stížnost. Jak pak taková stížnost asi dopadla oproti těm stížnostím Václava Klause mladšího na zprávičky minutové? No nedopadla samozřejmě nijak, nikdo se neozval. Nikdo z radních jako nespěchal do sněmovny něco vysvětlovat. Žádné sněmovní výbory nezasedaly, ředitel televize nehrozil demisí, pokud se situace neobjasní s Davidem Borkem a s jeho 15 minutama slávy a chemickými baňkami kouzelníka. Leč přišlo nám po čase, po nějakých těch měsících, vždycky musíme urgovat, je nám to až trapné, tak nám přišlo vysvětlení. To vysvětlení obvykle chodí tak, že oni se zeptají samotného Borka, co se o to myslí, jim to napíše. A vy prostě jako tak nějak působili fundovaně. Čili teďka by vám s dovolením přečetl, co nám poslala k téhle stížnosti rada.
Takže ta Borkovy úvahy ještě rozvinula, pokud je to možné, tak je ještě rozvinula další jazyk, když popsala, že jevy jako existenční nuda, imitace, teroristický útok jako memetický fenomén, po případě teroristický útok, co by ventilace potřeby vzrušení, to jsou nějaké vlhké sny někoho, kdo to tam píše, pro boha. Úplně, jako televize jako Dada. Nebo únik z nezáživné reality. Únik z nezáživné reality, opravdu v té Gaze tam se nudě, jako nezáživná realita. Čekají na toho kouzelníka, kdy konečně přijdou, chodí, že, s tím Borkem. 15 minut slávy už proběhlo, takže tady máme Gazu jako mem. Jo? Západní břeh. Po případě teroristického útoku, ventilace potřeby zrušení nebo únik z nezáživné reality, jsou experty běžně zahrnovány mezi příčiny terorismu na nejrůznějších stranách. Odbytok podepsáno Rada, nazdar. Jo? Čili máme vlastně splněno Gaza jako mem a odpověď jako Dada. Takové členové Rady České televize ukazují, jak se umí vyhnout slovo okupace, a tak Borkův popis izraelské okupace palestinských území, co by Baně kouzelníka doplňují výkladek o konfliktní zóně, to je taky takové sporné území, konfliktní zóna, kde probíhají, ještě to je pěkné, západní břeh, ano. Čili co byste řekli k těm osadníkům a takhle, jo? Etnická čistka! Etnické čistce, nelegální osady, to by si jeden myslel jako tak nějak kriticky uvažující člověk, že ta televize by snad na to mohla slyšet, ne? Na pojmy, které jsou v mezinárodním právu. Okupace, no? Dosídlování nelegální, kolonizace, anexe, nic takového, jo? Ale místo toho Česká televize ústy své rady mluví o probíhající unikátní dynamické demografickém trendu. Probíhající unikátní dynamické demografické trendy. To je prosím pěkný popis České televize, po případě Rady. Nelegální osadnické kolonizaci jako západního břehu ze strany jako Izraele a partijního a tak. Jo. Je to dynamický proces. Bezvětšinak navazují na svá minulá stanoviska a osvědčují se z neschopnosti posoudit pořad jinak, než jen optikou děl, těch vůči nímž je stížnost podána. Takže to je první takový případ, s kterým jsem vám chtěl seznámit, a ještě tady mám dva takové neméně srandovnější. A pak tady mám vlastní stížnost, ale mezi tím ještě pozvonicky tady hlavně účinkující. Takže poprosím o slovo Rony, chtěl něco říct o Nakbě. Rony Barkam? Something about Nakba? Do you want to... Nedám Jaru? Nebo Jara? Jaru. I'm sorry, probably girls is first, no? It's okay? No, yeah, Support come, later. come, yeah, you needed to go and come. Já vykecávám zase, ne? Okay. Jaro, I'm sorry, she needs to leave, plus she's Palestinian. We need to have her first. Jara tam má vlastně taky svůj vlastní příběh, ona vám radši poví sám, než aby já tady tlumočil. Co si Takhle? Jo. Já myslím, že ne. Obráceně. Ne? Takhle je to lepší? Jo. Úplně obráceně, ne? Jo, ne. Jo, ne, dobrý, do toho. Jo, dobrý. Tak. Byla jsem požádaná, abych řekla, už chápu. To je můj první do megafonu. Byla jsem teda požádána o to, abych řekla pár slov o své situaci, která vlastně započala i mým aktivismem. A chtěla bych přečíst takový text, který vlastně to celý shrnuje. Cenzura, zklamání, strach, snaha bojovat, všechno dohromady a to pohání vztekem a frustrací. Dostala jsem prostor vystoupit v pořadu 168 hodin v České televizi. Celý den jsem nebyla schopnou nervozitou nic pořádně dělat, vystoupila jsem nicméně z komfortní zóny a rozhodla se mluvit
o tom nejcitlivější, o své rodině. Došla jsem na rozhovor, snažila jsem se odpovědět na vše, na co se mě ptali. Brečela jsem, dále jsem byla na začátku rozhovoru požádána, zda bych někomu z Gazy nemohla zavolat. Vysvětlila jsem jim, že nemají elektřinu a že mají málo baterky, ale že to zkusím a že je jen malá šance, že to zvednou. Teta mi telefon zvedla a vyprávěla 4 minuty, co se tam všechno děje. Vše bylo nahrané. Říkala jsem si, že to bude dobré. Takhle s námi bude třeba české publikum soucítit. Teď zpětně si říkám, že o soucit fakt nestojím. V neděli běžel pořad. S mamkou a bráchou jsme napěti koukali. Zjistili jsme, že mě vystřihli. Úplně. Hamba! Celá reportáž byla nevyvážená, ukazující jen jeden pohled, a to izraelský. Pojmenovali to izraelské 11. září. To, že to stálo můj čas a energii, neřeším, ale to, že teta si ve válce našla 5 minut času, že jí to sežralo, já nevím kolik procent baterky, kterou jsme šetřili, aby nám dala vědět, jestli žijí, samo je o sobě vypovídající. A proč to vše opakuji? Proč jsem udělala poprask na Loguně na sociálních sítích? Proč vlastně se snažím neustále mluvit? Je to nějaká snaha ukázat důkazy, že česká žurnalistika je proizraelská a naprosto nevyvážená. Nyní, když je tento obsah pryč, sama sebe se ptám, proč. Proč jsou potlačovány různorodé perspektivy? Proč jsou potlačovány palestinské životy? Proč je má snaha přispět k otevřené diskuzi tak rychle umlčena? Čeho se česká společnost tak bojí? Mediální svoboda nese sebou zodpovědnost a my jako diváci máme právo očekávat férové a vyvážené zpravodajství. Ráda bych se věnovala své designerské tvorbě a politicky. Pochopila jsem dost brzo, že to nejde. Naopak, je to z mého pohledu společensky nezodpovědné a nevyspělé. Žijeme v systému a buď můžeme být tvůrci této společnosti a jejich morálních zásad, nebo zůstaneme pasivními diváky. Věřím, že ne každý má mentální kapacitu věnovat se všem věcem kolem nás. Avšak když něčemu věříme a máme před sebou tak konkrétní důkazy, tak hrozné důkazy, je klíčové postavit se za své přesvědčení a bojovat za ně. Děkuju. Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Gaza! Free, free Gaza! Free, free Gaza! Free, free Gaza! Stop the genocide! Stop the genocide! Nedělní demonstraci vyšel člověk na Stop the genocide! Stop the genocide! Nebyl to žádný tornado, na to chodil ten svědek, on se tam chodil. Já jsem to pravidelně přečetl, já jsem dojem, že to napsal, on to nenapsal, napsal to někdo jiný. Nakba, no more! On se nemusloval, nebo on se vědět, ale si vědět, nemůžu to říct teda do toho, nebo... Já musím říkat. Děkuju Jaře, že vlastně se že tady je s námi, že tomu dala čas a že vystoupila, jak sama říkala, z komfortní zóny, protože opravdu pro mnohé z nás, ne ti, kteří už to děláme dlouhou dobu, tak jsme si zvykli na různé ústrky a šikanu skrytou nebo otevřenou, ale pro mnohé z nás, kteří sympatizují s palestinskou kauzou a kteří chtějí něco udělat proti genocidě, která se nám odvíjí před očima, proti zabíjení nevinných, proti vysídlování Palestinců. Takže právě na to opravdu smutné a je špatné, že na to musí sebrat odvahu, že tohle není v naší společnosti, která se tak ráda holedbá hodnotami, jako je demokracie, lidská práva, hodnotovou politiku Václava Havla. Že tohle není samozřejmé. Že tohle není samozřejmé, že spíš naopak ústy naší veřejnoprávnosti je normalizována
izraelská genocida v Gaze. A my jsme tady proto, abychom řekli ne, tohle není normalizace izraelské genocidy naším jménem. Ne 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 naším jménem. Děkuji. Druhou takovou intervenci, kterou jsem si pro vás připravil krátkou, zase jeden příběh o jedné stížnosti a jak dopadla jedna stížnost na jeden konkrétní případ. Možná už to víte, já se s tím rád pochlubím znova. Nazval jsem to Důkaz kruhem, anebo jak zmanipulovat film o mediální manipulaci. Na jaře roku 2017 uvedla Česká televize unikátní kanadský dokumentární film Okupace mysli, mediální válka o americké veřejné mínění z dílny známého dokumentaristy Suta Jariho, popisující manipulativní praktiky amerických médií při vykreslení izraelské okupace palestinských území. Čili praktiky mimochodem nepodobné praktikám České televize. Jo? Čili to bylo velké překvapení, když tento film byl uveden, takže jedna strana, jedna ruka prostě prokázala jistou odvahu, aby se však stalo následující. Tento unikátní počin Česká televize však nemohl zůstat pro českého diváka bez vysvětlujícího perexu, v kterém jsme se dozvěděli, že film podle anotace pořadu na stránkách České televize byl natočen, cituji, z pozic palestinské propagandy v zámoří. Čili tenhle film nemohl zůstat tak, jak je. Už se velice těším, až bude prostě každé první zpravodajství České televize k Izraeli opatřeno titulkem z izraelské propagandy, z Hasbary. Reportáž stenografujeme z vyjádření izraelské armády, izraelského premiéra. Neberte to prosím vážně. Takovou titulku, takovou perexu se asi znosí Českou televizi. Nedožije nicméně jediný film, který byl prostě a který ukazoval na praktiky mediální manipulace, musel být nezbytně opatřen tímto titulkem. Z pozice palestinské propagandy v zámoří. Takže, co bylo dál? I to však pracovníkům České televize nestačilo. Úplně je cítit, jak se tam drbali za uchem a jak se v tom museli zapotit. A rozhodli se proto do něj svévolně zasáhnout. Do filmu o mediální manipulaci. Tím, že některé pasáže z filmu pokradno vyňali, teďka jim to něco chybělo, aby své vlastní s obsahem sdělení nekorespondující komentáře do něj zase vložili. Ono to opravdu hodně tahalo za uši, kdo si to poslechl, že to tam nepatří, protože to opravdu popíralo předchozí tvrzení, čili já jsem si dal tu práci, že jsem si nechal poslat sjetinu, vlastně titulky originální a porovnal jsem to potom s tím českým zvukem, který vlastně překryl ten anglický originál, který byl potlačen. Tady tímhle vložením a tohle manipulaci s filmem o manipulaci se dopustili tady pracovníci České televize porušení autorského zákona. Česká televize tímto počinem navíc bezděčně potvrdila poselství vysílaného dokumentu, kdy se jí podařilo zmanipulovat film o mediální manipulaci. Jelikož Česká verze filmu postrádala jindy v pořadu běžně uvedený seznam těch, kteří se na ní podíleli a kteří jsou za to zodpovědní, zaintervenoval jsem a byl tento seznam dodán na vyžádání divackým centrem, co se však nestalo hnedka za pár hodin. V zápětí však byl jiným zaměstnancem České televize znevěrohodněn jako nepravdivý a nejspíše zastaralý. Čili ten seznam, který se dostal lidí, kteří byli odpovědní a kteří chyběli v té tiráži, jakože jsou zodpovědní za ty vklady a výceci a vsupky a tak, který tam chyběl a který já jsem si vyžádal od diváckého centra, který mi přišel, tak byl za pár hodin znevěrohodněn tím, že už je zastaralý. A že vlastně ty lidi už jako za to nezodpovídají a jako zodpovědný pracovník byl označen někdo, kdo s tím filmem neměl nic společného. Tady se nabízí prostě nějaké bílý koně a nějaké mafiánské praktiky. Nerad by se České televize dotkl, jako tak dalece ve svých úvahách nechci zajít. Chudák, kde skončilo. S mediální manipulací. S jednou takovou odvážnou sjetinou, jako co se v České televizi objevila. Tak, případ
listopadu byl uveřejněn na deníku Referendum, já jsem k tomu napsal poměrně dlouhý text, kde jsem srovnával ten originál s tím českým překladem. A ve stejném duchu jsem vlastně jsem napsal i stížnost k Radě České televizi a následně i k Radě pro rozhlasové televizní vysílání právě z důvodu právě podezření na porušení autorského zákona a na očividnou manipulaci s originálem textu. Doložil jsem prostě například, že došlo k porušování zákona a kodexu České televize. Samozřejmě, co se stalo, běžel někdo do sněmovny, podával ředitel demisi, jo. Byla nějaká intervence ze strany politiků, nestalo se nic, ticho. Čili se musel zaintervenovat po 3 měsících. Oni mají zákonnou lhůtu měsíc. V případě 2 měsíce, kdy si mají vyžádat intervenci nebo nějakou expertízu, takže mají na to dvojnásobnou lhůtu na odpověď, čili 2 měsíce. Ale až po 3 měsících mi přišla odpověď Rady České televize, která se tam ze tma oknama. Rada v ní jen přetiskla zase vyjádření programového ředitele, čili obhajou té části České televize, vůči které byla stížnost směřována. Aniž by jeho slova cokoliv konkrétní orgán jakkoliv kriticky znevěrohodnil nebo zhodnotil nebo nějak komentoval. Absurdnost celé situace ještě korunuje skutečnost, že se programový ředitel ve vyjádření odvolává na tvrzení tvůrců neautorizovaný zásah. Čili v podstatě vlastně na tu stížnost odpověděli ti, jako na které ta stížnost byla směřována. Že? A jak to zdůvodnili? Kteří mu sdělili, že k nepřesnostem v uvozovkách došlo ve snaze vyrovnat se s nestejnou dlouhou verzi v angličtině a v češtině. Čili zkracení v překladu, prosím pěkně. Příště, až někomu budete tlumočit a řeknete mu něco jiného, než řekne tam ten, no tak stačí vám prosím pěkně říct, čeština je jinak dlouhá než angličtina, ty vole. A máte jako vystaráno. A můžete se u toho odvolat tady na autoritu význam zřejmou Radu pro Českou televizi. To je druhý takový příspěvek. A teďka bych požádal dalšího řečníka, který by mohl být Rony. Yes, finally. Speaking something. So, little bit, not probably. My name is Ronnie. I'm an Israeli dissident. I oppose everything the Zionist race state stands for. I'm opposed to its ultranationalism. I'm opposed to its white supremacy. I'm opposed to its apartheid, settler colonialism, occupation, pillage, and most importantly, genocide. Everything about the creation of that Zionist race state in Palestine is summed up in one word, Nakba. The Nakba, which we mark today, is not a historical event. We mark 76 years to the Nakba today, but this is not a historical event. This is an ongoing process. It started actually before the 15th of May, 1948, and it hasn't ended to this day. The entire story of Palestine is the story of the Nakba. The entire story of Gaza is the story of the Nakba. The issue of Gaza did not start on the 7th of October 2023. It did not start with the siege on Gaza. It did not start with the occupation of 67. Gaza was built as a refugee camp in 1948 to house those who were ethnically cleansed from their land in the Nakab region, in the southern part of Palestine, also known as Israel. Those from Yassata, those from Ascalon, those from Jaffa. Jaffa, you know Jaffa oranges? Used to be the most important brand name in the world, the most known brand in the entire world, Jaffa oranges. The people of Jaffa were living in a thriving cosmopolitical city. Kulthum came to perform there. There was a train line connecting Egypt through Jaffa to Lebanon and Syria. A lot of the profits of the British Mandate came out and in through the Jaffa port.
And Jaffa was completely decimated in 1948 by the Zionists. 97% of its population became refugees, many of them in Gaza today. The people in Gaza were housed in these refugee camps, not houses, tents at the time. And to this day, the majority of the people of Gaza, over 70%, are refugees, yearning to go back home, most of them just across the fence. The majority of the people of Gaza, more than 50%, are minors, youth and children. You're murdering children! They are murdering children. They are Česká televize Czech TV supports murdering children. Zabíjení dětí. Genocidou. Gaza quickly transformed from a refugee camp into a concentration camp. And what is happening in the past months is that concentration camp is being transformed by the Zionist state into an extermination camp. If you look at social media, if you look at what the Israeli politicians are saying, if you look at what the Israeli terrorists, the uniformed terrorists are posting on TikTok, it will be very clear that Israel is committing a genocide. I don't want to take too much time, but I want to refer to this shirt that I'm wearing. I got this shirt during my last visit in Palestine. That was in August, just before the genocide in Gaza started. I visited a friend in Aida refugee camp. As the name suggests, Aida refugee camp. To this day, people are living in refugee camps. 70, 60 years later, after the Nakba started and hasn't finished to this day. And now they are talking about bringing about the second Nakba on Gaza. This shirt is a quote from Mahmoud Darwish. On this land, there is something, there is life. Hold on, I will read to you the poem, if I may. Mahmoud Darwish. We have on this land that which makes life worth living. We have on this land all of that which makes life worth living. April's hesitation, the aroma of bread at dawn, a woman's beseeching of men, the writings of Aeschylus, love's beginning, moss on a stone, mothers standing on a flute's thread, and the invader's fear of memories. We have on this land that which makes life worth living. September's end, a woman leaving 40 behind, with all her apricots, the hour of sunlight in prison, a cloud reflecting a swarm of creatures, a people's applause for those who face their own erasure with a smile, and the tyrant's fear of songs. We have on this land all of that which makes life worth living on this land. The lady of our land, the mother of all beginnings, and the mother of all ends. She was called Palestine. Her name later became Palestine. My lady, because you are my lady, I have all of that which makes life worth living. Thank you, Ronnie. Free, free Palestine. Free, free Palestine. Free, free Palestine. Free, free Gaza. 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 Stop, stop the genocide. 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 From the river to the sea, Palestine will be free. From the river to the sea, Palestine will be free. From the river to the sea, Palestine will be free. From the river to the sea, Palestine will be free. 1, 2, 3, 4, occupation no more. 1, 2, 3, 4, occupation no more. 1, 2, 3, 4,
2, 3, 4, occupation no more. Free Palestine. Free, free Palestine. Free Palestine. Free, free Palestine. Free Gaza. Free, free Gaza. Ano, from the river to the sea. Palestine will be free. From the river to the sea. Palestine will be free. Heslo, které třeba vykřiče, protože i veřejnoprávní Česká televize, veřejnoprávní Český rozhlas nás tímto heslem nějakou dobu mlátili po hlavě s tím, jaké pak asi my máme zámysly s tím Izraelem, co by čtvrté nejmocnější, nejvíc vyzbrojené země světa, tak co bychom bývali s tím Izraelem udělali, kdybychom bývali mohli, než se nám dostalo osvobozující rozhodnutí soudu a heslo From the river to the sea. Palestine will be free. Jsme jako heslo za svobodu mezi řekou a mořem vyhráli. Česká televize vyhráli, žádné pochybnosti. Úmysl není ten, který se nám snažíte podstrčit. Ani nebyl. 1, 2, 3, 4, propaganda no more. 5, 6, 7, 8, check TVs in terrible state. 5, 6, 7, 8, check TVs in terror state. 1, 2, 3, 4, propaganda no more. 1, 2, 3, 4, propaganda no more. 5, 6, 7, 8, check TVs in terrible state. 5, 6, 7, 8, check TVs in terrible state. Díky. A děkujeme Ronimu, že tady k nám přijel z dalekého Londýna a že tady s náma ještě bude do zítřka. Zítra má ještě veřejné vystoupení. Rody Barkan je dlouho. Dneska v 6. Dneska v 6, ano. Dneska v 6, Hybernská 3. Hybernská 3, ano. Ron je dlouholetý antisionistický aktivista za práva, za lidská občanská práva Palestinců, ať už kdekoliv. Tak a teďka dovolte, abych vás seznámil s další kauzičkou, kterou jsem zažil s Radou pro Českou televizi. Možná byste si mysleli, že už to stačilo. Mně už to taky kolikrát stačilo, ale to ještě vždycky seberu nějakou tu odvahu a síly a zase do toho hnízda vám potřebuji rejpnout. Tak, co pak se mi přihodilo legračního? Už to nebylo tak vzdálené jako v minulosti, bylo to poměrně nedávno, no řekněme v říjnu roku 2022. Jsem podal stížnost k Radě České televize, která byla sepsána k jednomu konkrétnímu vstupu blízkovýchodního zpravodaje Davida Borka. Tam by se dalo psat věcí. No, nicméně jsem si vybral jednu z nich a to jsem měl za to, že se mi rozepsal docela dobře. No, tak nebylo to tak, jak jsem se měl dozvědět později. Na příkladu reportáže z obce Huvara jsem doložil, že vynecháním jisté ustálené terminologie, jako jsou okupovaná území pro západní břeh, nelegální pro izraelské osady, se reportáž vyhývá potřebné kontextualizaci, o které pořád voláme, co zamlčuje možnost pochopení reality izraelské okupace a v důsledku může vést k její normalizaci a přijetí. Stručně, když reportáž vynechá klíčovou informaci, že se jedná o izraelskou okupaci a palestinská okupovaná území, těžko se z poskládaného příspěvku o násilí dá něco relevantního vyvodit. Jeden by si mohl myslet obyčejná stížnost koncesionáře, která jako nějak proběhne rychle ve standardním řízení. Chyba. Odpověď nepřišla žádná. Nikdo ve sněmovně, ředitel židle, pořád to stálo, že? Nikdo ze sněmovny jako neinterpenoval tady do rady. Nic se prostě nedělo. Ticho. Ani v zákonné lhůtě 30 dnů, ani v prodloužené v případě potřeby vyžadovat expertizu 60 dnů. Nic. I počkal jsem ještě 1 měsíc a jel jsem se připomenout. Tak zase nic a ticho. Že? Po dalším měsíci, což je asi 5 měsíců, to se vždycky těžko počítá, si říkám, tak už by třeba mohl. Po dalším měsíci jsem se obrátil na Velkou radu. Co pak se stalo? Velkou radou? Nic a ticho. Nikdo neběžel do sněmovny, sněmovna neběžela ani na Velkou radu, ani na Malou radu. Tak to jsem tady v té Velké radě.
vyčkal jsem a obrátil jsem se, zjistil jsem se, kdo je vlastně zodpovědný za volbu velké, za kontrolu obou rad a obrátil jsem se na volební výbor sněmovny. Ten má v kompetenci mediální politiku a jmenování členů rady České televize. Odpověděli mi, co pak mi odpověděli, ať se obrátím na velkou radu. Tak. Slepička běhala. Ano, obrátil jsem se na velkou radu a rada mi nenanání odpověděla, ať se obrátím na volební výbor. A to prosím pěkně si tenhle příběh nevymýšlím. Jo. To jenom jsem poskládal to, co se mi opravdu přihodilo. A pak si vemte, jak ten český občan má intervenovat, jak byl být aktivní, jak se volá potom, aby tu zpětnou vazbu té české televize, a když ta česká televize tu zpětnou vazbu dostane, v případě nějaké analýzy, tak se stane co? To jsme zase na začátku příběhu. Nic a nula. Tak, pokud jako si nepřiplatí za nějakou lepší analýzu, je. To jako je další z problémů. Tak a teďka, co mi ta rada odpověděla, ona vlastně ještě odpověděla dál a ona vlastně řekla, že Rada pro rozhlasové a televizní vysílání tady není od toho, aby kontrolovala televizní vysílání. Cože? Jo? To je přímo jako citace. Takže si můžete srovnat s těma zprávičkama, jak tam hnedka přišla jako porušení zákona. Pokuty, jo. Budeme jednat a stáhnem. Tak tady si mi dostal odpovědi, že Rada pro rozhlasové a televizní vysílání tady není o to, aby kontrolovala televizní vysílání. Dobře. Po dalším dotazu přišlo upřesnění, že tuto kompetenci ta velká rada nemá a k Radě České televize nemá, to už asi někoho jsem dožral, tak tam přímo napsal, že nemá žádné vrchnostenské postavení. Jo, aby bylo jasno, oni za nic nemůžou, oni vlastně v tom jsou nevinně, oni se tam nemají co starat. Rada České televize, rozhlasové televizní rady se nemá co starat do televizní zpravodajství. Tak. Po více než půl roce, přišla odpověď z té malé rady, z té Rady České televize, čili ne z té velké, a krok se tak mohl uzavřít. Podle vyjádření Rady České televize příspěvek pochopitelně žádného pochybení nedopustil, jelikož izraelské osady, občané, je terminus technicus, kdybys to nevěděl. Terminus technicus, prosím pěkně, naučte se latinsky, který stejně jako západní břeh nepotřebuje žádné dovědky ztrát svého statusu. Ne. Přitomž reportáž je třeba vidět, v čem? Když jsem si stěžoval na ten kontext, v širším kontextu veškerého vysílání České televize z Blízkého východu. Nehledě na hromadu těch stížností, prostě podívejte se na jinou reportáž. Co na ní říkáte, vrky? A když tam podejte tu stížnost, absolvujte to kolečko, nebo zkuste další. Musíte to vidět v tom kontextu, mladý pane. Seniorní aktivista v tomto případě. Širším kontextu vysílání z Blízkého východu. Tedy ve svém celku vyvážených informací. Prosím pěkně. Vyvážených informací. A nehledě ta nějaké ty konkrétní nepřesnosti. Nechybělo ponaučení, že reportáž, zase cituji, nemůže nikdy zahrnout veškerý kontext stoletého vývoje blízkovýchodní problematiky. No, čili to byla obec Huvara, která je okupovaná, prostě nepoužívají jako pojmy jako okupace, osady nelegální, no, konkrétní, ale musíte si uvědomit ten kontext toho stoletého, možná ještě k tomu Davidovu království, kdybychom to protáhli. Představte si takhle tu Ukrajinu, jo? Kdybyste si stěžovali něco, jo? Vy to musíte vidět v tom kontextu rozdělené Ukrajiny, Kyjevské Rusy a takhle. Jo? Dovedete si představit odpověď tady v tomhle stylu? Asi těžko. No, tak co je dovoleno jednomu, není dovoleno druhému, že? A proto asi nemohlo zaznít slovo okupace, když to nevidíte v tom kontextu toho stoletého vývoje. A v odpovědi nechybělo ani obligátní ponoučení, že, na co jsem poukazoval vlastně ve stížnosti, že nelze, pane Jehlička, nelze vytrhávat z kontextu. Nelze vytrhávat z kontextu. Což je o to humornější, že na vytrhávání z kontextu byla zaměřena vlastní stížnost. No.
Co se však nestalo, mi přišla odpověď, tady tohle, a pár dnů nebo chvíli potom byla vlastně Huvara napadena nelegálními osadníky. Z velké části vlastně tam proběhl pogrom na vesnici Huvara a i za plácání, za tleskání jako pravicových poslanců Snesetu a ministra Smotriče, čili tak neblaze a smutně se trošku potvrdila jako oprávněnost té mojí stížnosti. No. A jak zněl titulek České televize z pogromu na Huvaru? Těžko říct, kdo je tu ten špatný. S odvoláním na slova Palestince, který v tom textu opravdu je, který to řekl, ale on to myslel opačně, protože jsou pořád oni ostrakizováni, že je špatní, čili on to chtěl jakoby smít, a Česká televize to použila jako titulek, právě jako ve vztahu k tomu pogromu. Těžko říct, kdo je tu ten špatný. Tak by se s vámi rozloučil. Tady z těch pár příkladů, které jsem vám uvedl. Tím jsem vám nechtěl vzít chuť do toho, abyste oslovili Radu České televize s nějakou to stížností, jenom se prosím pěkně obrňte několika měsíční trpělivostí. Tak. A jestli ještě někdo bude mít projev, nebo nebude mít projev, chvilku to necháme. Ester, výborně, Ester, tak já bych vás potom seznámil s tou naší poslední stížností, kvůli které jsme tady možná se dneska i taky sešli. Požádám Ester, potažmo Marcela, nebo Ester. Máme to Ester. 1, 2, 3, 4, propaganda no more! 1, 2, 3, 4, propaganda no more! 5, 6, 7, 8, check TVs in terrible state! 5, 6, 7, 8, check TVs in a terrible state! 1, 2, 3, 4, propaganda no more! 1, 2, 3, 4, propaganda no more! 5, 6, 7, 8, check TVs in terrible state! 5, 6, 7, 8, check TVs in a terrible state! Woo! Česká televize dělá prostě propagandu a je ve špatném stavu. A je to fakt jako hodně smutný. Tak dobré odpoledne. Moje je to taky poprvé s megafonem, tak ale asi to jde slyšet. Takže já jsem se zaměřila na rozbor nějakých událostí a dohledávání jejich vyvrácení. Počkám, až pan přijde. Znamená, budu vám povídat o jednostranném informování, částečném informování a dezinformování, které jsme na podzim a v zimě mohli vidět v České televizi. První tady mám události 6.11., kde jsme mohli shlédnout reportáž, kde David Borek uvádí, že palestinské civilní oběti jsou hlášeny Hamásem, tudíž uváděný počet nelze ověřit. Borek v reportáži tvrdí, že raketa, která zasáhla nemocnici Al-Ahlí a zabila 471 civilistů, pravděpodobně nebyla vypálena z Izraele, ale samotným Hamásem. Studie Eyala Weizmana, založená na analýze 3D modelováním, prozkoumala trajektorii rakety a přinesla zjištění, že raketa byla vypálena z venčí pásma Gazy, z izraelské odpalovací stanice, jež je součástí obranného systému Iron Dome. Jejich analýza byla konzultována s expertem na vzdušný prostor a přinesla širší zjištění, že dne 13. října 2023 Izrael nařídil evakuaci všech severních nemocnic, včetně Al-Ahlí, a den poté Izrael zasáhl onkologické oddělení nemocnice Al-Haq. O těchto skutečnostech však Česká televize už neinformovala. Potom v událostech ve dnech 10., 11. a 12. listopadu Česká televize opakovaně informovala o explozích a bojích u nemocnice Al-Shifa a o tom, že Izrael vyzval civilisty k odchodu z dané oblasti na jih Gazy skrze zřízené humanitární koridory, které měly být bezpečnými zónami umožňujícími volný pohyb civilistů. Ani jednou nebylo v událostech zmíněno, že Izrael opakovaně bombardoval, popravoval, unášel, mučil a ponižoval civilisty procházející právě těmito bezpečnými zónami. Pro příklad, jedna z těchto zón, kde se toto dělo, byla Salahedinova ulice. V
prosinci vyšetřování novin New York Times odhalilo, že Izrael použil jedny ze svých největších a nejničivějších bomb právě v těchto bezpečných humanitárních zónách. Tyto informace nám Česká televize celý podzim a zimu zamlčovala, zatímco jediný exkluzivní zdroj, z něhož pro tvorbu svých reportáží čerpala, byla videa a informace izraelské armády. Události 13. listopadu přinesli v reportáži rozhovor s mluvčím IDF, dle kterého nedocházelo k bombardování nemocnice Al-Shifa. Lékaři bez hranic a Světová zdravotnická organizace později uvedli, že izraelská armáda střílela po lidech, kteří se snažili nemocnici opustit. Děkuju moc. U nemocnice Al-Shifa byly později odkryty masové hroby mrtvých Palestinců. Události 12. a 13. listopadu Česká televize nás informovala, já to budu potřebovat otočit se pobala. Takže 12. a 13. listopadu Česká televize nás informovala o 630 mimincích v inkubátorech v nemocnici Al-Shifa, z nich 3 už v tu dobu zemřela. Šlo o miminka, jejichž rodiče izraelská armáda donutila oblast nemocnice opustit. Izraelská armáda mezitím nemocnici obléhala a útočila na ní. Dle reportáže České televize byl Izrael ochoten poskytnout funkční inkubátory, pro které by však stejně neposkytl potřebné palivo. Avšak o několik dní později Al Jazeera informovala o přepravení 28 z těchto miminek do Egypta s vážnými infekcemi, které bylo potřeba zaléčit. 8 zbylých miminek ještě před transportem do Egypta díky nefunkčnosti inkubátorů odpojených od dodávek elektřiny a plynu zemřelo, o čemž už opět Česká televize neinformovala. Hamba! Hamba! Stejně tak nás Česká televize neinformovala o nálezu rozkládajících se tělíček v nemocnici Al-Nasr. Opět díky přerušení dodávek elektřiny a paliva potřebného pro provoz inkubátorů miminka zemřela a jejich těla se rozložila poté, co IDF zakázala medikům nemocnice Al-Nasr jejich přesun a sama pro ně nezajistila potřebnou péči. Česká televize je komplicitní v genocidě! Prosazování téhle politiky! Ještě nakonec bych tady měla jako ukázku úplné demagogie a dojmologie pana Borka, jeho reportáž z událostí ze dne 10. ledna tohoto roku. Reportáž se zabývá zvuky v izraelském městě Kochav Jair, které mají v místních vyvolávat strach. Izraelci míní, že teroristé kopou u západního břehu nové tunely. Reportér popsal Kochav Jair jako oázu klidu v centrálním Izraeli, avšak dojem mají kazit minarety na obzoru. Neskrytě nám tak naznačuje, že samotná existence minaretů činí muslimy nebezpečnými. Dále se dozvídáme, že obyvatelé hlásí podivné zvuky z podzemí. Obyvatel Baruch Ben Neria říká, že slýchá vibrace podobné zemětřesení, ale po 7.10. se začal domnívat, že může jít o stavbu tunelů. Borek upřesňuje, že půl kilometru od Kochav Jairu se nachází palestinské město Kalkília. Další respondent pana Borka říká, že nic neslyšel, ale bojí se, protože se o tom diskutuje ve skupině na sociálních sítích. Dodává, že ze své zahrady vidí na město Kalkília a všechny zvuky pocházející odtamtud jsou děsivé. Poslední, 3. respondent z ulice uvedl, že zvuky nemůže potvrdit, ale také se bojí nedalekého palestinského města. V této reportáži, které Česká televize v hlavním vysílacím čase věnovala 2,5 minuty, se tedy nedozvídáme vůbec nic, kromě toho, že jeden respondent slyší zvuky a další 2 nic neslyšeli, ale všichni se bojí, protože vidí na město, kde žijí Arabové a z dálky je vidět minaret. Divákovi je podsunut vykonstruovaný scénář o tom, že na základě těchto 3 výpovědí teroristé budují v podzemí tunely. Není divu, že se lidé v Izraeli bojí, když tam přišli kolonizovat a zakládat osady na území jiného národa. Etnická čistka! Výstupem z těchto analýz a mým osobním doporučením pro Českou televizi je
Zakládejte prosím své reportáže na faktech, nikoliv na dojmech náhodných kolem jdoucích a respondentů. A za naše koncesionářské poplatky pro vaši televizi nám na oplátku nabídněte ověřené a relevantní informace. Děkuju. Díky, Ester! Tak dobrý den, taky já jenom v krátkosti, já jsem v průběhu února a března napsala několik stížností na Českou televizi, Český rozhlas, zaslala jsem dopisy prezidentovi, ministrům a dostala jsem velmi málo odpovědí od vlády České republiky, potom jsem dostala odpověď od České televize, Rady České televize, Českého rozhlasu a od několika poslanců a senátorů. Takže bych to shrnula v tom, že když se Česká televize ve své odpovědi odvolává na to, že jsou strašní odborníci, že prostě mají nejlepšího odborníka Borka, který splňuje všechny body, úplně důkladně všechny body kodexu České televize. To jsou propagandisti? Ano. Tak by se prostě měli zaměřit na to, co všechno jim tady říkáme a posíláme. Já teda jsem se nezabývala úplně důkladně všemi těmi příklady, což obdivuju, že udělal Zdeněk a Ester. Ale už jenom z toho, že mi napsali, že vlastně jsou tak perfektní a to, že já s tím nesouhlasím, je problém toho, že mám jiný názor, tak bych jim doporučovala, aby se podívali i na odpovědi třeba těch senátorů a poslanců, kteří a taky ministerstva zahraničí jménem rukou pana Hladíka, který mi napsal, já to najdu, že česká diplomacie kategoricky trvá na tom, že civilisté musí být za všech okolností chráněni. Já jsem neviděla, že by Česká televize ani Český rozhlas zvali odborníky, kteří by to potvrzovali, kteří by na tom trvali, že musí to Izrael dodržovat. Místo toho slyšíme od české vlády i z České televize všechny mluvčí, které si tam zvou, jenom řeči o tom, že Izrael všechno dodržuje a vůbec se to nezkoumá. Takže jak to dělají, jak chrání všechny civilisty? Kdy to Česká televize zkoumala? Nikdy. Propaganda! Dále mi napsal pan Hladík, že prostě teroristické hnutí Hamas zneužívá civilisty v Gaze jako lidské štíty. Zase, kde to vyšetřovali, kde je to dokázáno? Je známo, že to naopak dělá Izrael. Dále mi napsal, že kontinuálně žádají na Izraeli zajištění přístupu obyvatel Gazy k humanitární pomoci. Zase, žádné zprávy o tom nejsou. Česká televize nežádá od vlády a od Izraele žádné potvrzení, že to tak je. Prostě jenom prázdná slova. Říkají, že jednají s izraelskou i s palestinskou stranou. Jak to, že Česká televize nepozvala ani jednoho zástupce palestinské strany? Je tady přece velvyslanectví Palestiny. Já jsem nezaznamenala, že by kdykoliv někoho z palestinské strany zvali. Do Tel Avivu, do Izraele je spojení, takže i do Palestiny, do Gázy je spojení. Jak to, že se nespojili s žádným palestinským novinářem? Nikoho takového jsem neviděla, jenom vystřihli Jaru Abu Ataya s její reportáží. To je prostě neslýchané. A dále by se mohli taky zaměřit na to, co jim napsal Fischer. To mi napsal pan poslanec nebo senátor Fischer, a který napsal, že Hamas zaútočil 7. října na izraelské obyvatelstvo jenom proto, že se jednalo o Židy a že tento zločin nese znaky genocidy. Proč se neptají tedy Palestinců, jestli to bylo opravdu proto, že to byli jenom Židé? Jak to, že se nemluví o tom kontextu, jak říkal Zdeněk? Ano, jak to, že je to nezajímá. A to, co říkala tady Jaru Abu Ataya, co sleduje Česká televize a česká reprezentace tím, že vylučuje v rozporu se svým kodexem, že vylučuje naprosto tuto stranu,
protože jsou Palestinci, protože jsou muslimové, protože nejsou bílí, protože nejsou křesťané. Co tím sledují? Podporují rasismus a nesnášenlivost. To je velmi nebezpečné pro Českou televizi a pro českou společnost. A naposledy bych chtěla ještě zmínit, co mi napsala poslankyně za Piráty na mou stížnost a na mou výzvu, aby přispívali k ukončení konfliktu a k vyhlášení příměří, tak tam mi napsala, že je naprosto šokovaná z humanitární krize v Gaze, která tam probíhá. A dále napsala, pozor, že je přesvědčená, že prezident Netanyahu, sice to popletla, řekla, že to je prezident Netanyahu, že je přesvědčená o tom, že Netanyahu bez pochyby cílí a povoluje útoky na civilisty a nepouští tam schválně žádnou humanitární pomoc. Kde byla Klára Kocmanová v televizi, kde s ní dělali rozhovor a kde žádali o to vysvětlení a potvrzení toho, jestli to je pravda nebo ne. Prostě je to naprosto šílené. Odpovědi, které dostávám, jsou propagandistické, jednostranné, ale i přesto vyžadují vyšetřování České televize normálním nestranným zpravodajstvím. Už to, co tady napsali v těch odpovědích, by stačilo na velké reportáže. Ovšem Česká televize a Český rozhlas vůbec nedodržují svůj kodex a nemáme bohužel dovolání. Jenom ještě poslední Český rozhlas, odpověď Českého rozhlasu byla docela zajímavá, kdy pan ombudsman se zdál velmi rozumný a říkal, že ano, že to chápe, že mi chybí ta palestinská strana, ale že bohužel Český rozhlas dostává tolik bombardovacích dopisů o tom, že naopak Český rozhlas je pro palestinský, proti izraelský, dokonce antisemitický. Takže oni se musí podřizovat i tomu, co chce česká veřejnost. Což třeba řekl, to už je trošku mimo, i Čestmír Strakatý, když jsem s ním diskutovala někde na Twitteru nebo na Facebooku ohledně rozhovoru s Tomášem Klusem, tak řekl, já přece musím, radil Tomášovi Klusovi a říkal, přece to musíte říkat tak, aby to bylo veřejnosti přijatelné. Jo, takže když to veřejnost nebude přijímat, tak prostě to nebudeme říkat, nebudeme o tom reportovat. Takže proč se toto v České republice děje? Proč to Česká televize, veřejnoprávní média, proč toto podporují, je mi naprosto záhadou a rozhodně musíme jít na to jednání a vyžadovat nápravu. Děkuji. Nemám to uzavřít tou básničkou, to je blbost. Jo, ty umíš na mě? Ne, mluvím telefonu. Tak jo, hele. Děkuji, Romaně, za příspěvek. Zakončil bychom básničkou od... No, ale jsem ještě neskončil. Nebo už mě vyhádíte tady z podia? Ale můžeme to proložit básničkou, Marceli. No, a to trošku odlehčíme. A pak zase to nabudíme. Já jsem jenom tady k té paní, která prošla. Kolikrát se mi stává, že mě zaškočí, opravdu mi šokují lidé, kteří jindy, v jiných případech se zdá, nebo aspoň se tváří, nebo mluví o tom, jak mají srdce na pravém místě. Tam vidí útlak na Ukrajině, tam vidí útlak v Egyptě. Tam se zastávají dizidentů na Kubě, všude možně, v Číně, po světě, Ujgurů, což je samozřejmě správně. Ale jakmile dojde na Palestince, najednou je všechno jinak. Najednou to z nějakého důvodu máme vidět jinak. Čili se začne kroutit Hamásem, začne se kroutit, že oni si za to můžou, že ty oběti, podívejte se na ty oběti, tak jak říkají Izraelci, střílet a plakat. Tak jak říkala Golda Meirová, nenávidím Palestince za to, co nutí dělat naše hochy. Čili my je vraždíme, ale můžou se za to oni. A my trpíme, protože my to musíme dělat a křičet do toho světa. A podobně. Už jsem slyšel tak různé výmluvy, tak různé točení psem, vrtětí psem. Naposled velmi milá paní, která jinak jako pochází z dizentu, tak vám řekne, na to se nesmíte tak dívat. Nedívejte se na to, zavřete oči. Ale my se na to musíme dívat.
protože se to děje právě naším jménem skrz českou vládu, českou politickou reprezentaci, která prezentuje tuto zemi jako hlas Izraele v Evropě. A my nejsme a nebudeme hlasem izraelské genocidy v Evropě. Ne naším jménem. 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 Ne naším jménem, ano. Marceli, chceš teďka do toho vstoupit s básničkou? Trošku to sklidnit? Tak, já vás všechny zdravím, slyšíte mě? Asi jo. Víc. Jo, vzhledem k tomu, že nekoukám na zprávy a občas mě políbí můza, tak jsem si dovolil složit básničku o Gaze. V Gaze, kde lístky z oliv šumí větrem a moře líbá písečnou tvář, tam, kde s odvahou slzy z tváře setřem, v srdci země, co má bolest i zář. Město, kde si děti hrají mezi ruinami a smích se mísí s tichými slzami, Gaza, kde každý úlomek zdi vypráví příběh o životech mezi bombami. Zde, kde historie dotýká se každého kamene a budoucnost je psána vždy s nejistotou, Gaza stojí pevně, lidé chodí vzpřímeně a s věčným symbolem odolnosti hoří touhou. Vítr nese písně o starých časech, o rybářích, co vyplouvají za svítání. Gaza, země plná kontrastů a barev, kde naděje je nekonečné odhodlání. Free, free Gaza! Free, free Gaza! Free, free Gaza! Díky, Marceli. A my máme být to bezpečnostní riziko pro Českou republiku, víte? Úplně nejvíc. No, my aktivisti, ano, my jsme prostě strašní radikálové. Když chceme pravdu slyšet. Takže kolikrát a konečně to není ani zlá vůle, ale je to určitý strach, co drží reportéry České televize v kleštích promluvit o tom, co se děje v Gaze, o válce proti Gaze. Je to strach, je to lenost, pohodlnost, do toho nějak hlouběji vplout, srovnávat ty svoje výstupy s výstupy z jiných veřejnoprávních stanic, s tím, jak reportují jinde. A nejenom to, co se tady uvaří v tom českém kotlíku, kde budeme sami sebe přesvědčovat pořád dokola, že je to správně. Takže to je strach, lenost, naivita, velká naivita. Hlavně ve vztahu k Izraeli, židovskému státu. Pokládat si základní otázky, co to je židovský stát, jak je definován židovský stát, co vlastně má představovat, jaká je jeho politika, kam směřujeme my s tou podporou. Nestáváme se tady taky druhým Izraelem? Nedochází tady nějaké izraelizaci společnosti veřejného prostoru důrazem na takzvanou bezpečnost, čili vytěžení bezpečnosti, zbrojním biznisem, zbrojním obchodem, černým obchodem, kdy se budou sanovat sociální rozdíly, jakože budou narůstat právě tou bezpečností. Vidíme to v Izraeli, jak léčí svoji společnost, jak léčí Palestinci, o které se má z mezinárodního práva starat jako okupované. A samozřejmě rekonstrukce Gazy nebude ležet na Izraeli. Rekonstrukce Gazy bude ležet na všech ostatních, kromě Izraele. Protože to je zase jenom co? Oběť. Ona je toho všeho oběť. Ona umí jenom krásně plakat do světa. Tak za to můžou všichni. Všichni ostatní za to můžou. Nikdy za to nemůžou oni sami. Jak říkal Attila Orr, dlouhodobý antisionistický židovský aktivista, nesnášíme za to, jak pořád prečí do světa, co sami způsobí, co jsou sami vinní. Co je vlastně židovského na okupaci? Co je židovského na genocidě? Není tady tohle antisemitismus? Vyviňování lidí? Vy nejste odpovědní, vás se to netýká, vy jste přece židé. Není tady tohle? Typ určitého protěžování někoho rasa? Přemýšlení o rase? Všichni jsme si rovní. A jako rovní
musíte nést důsledky svých činů a stojíte oprávněně, aby s vámi po boku Jihoafrické republiky, na vás vidíme, co jste spáchali, co konáte a z čeho se budete u Mezinárodního soudního dvora zodpovídat. Čili je to tenhle strach, je to lenivost, je to naivita, co plodí i cynismus. Když si ty lidi dehumanizujete, když Palestinci ztratí tvář, tak jako o tom psal Motal, autor té první analýzy, když nemají tvář, je lehké potlačit, je lehké dehumanizovat, je lehké o nich přemýšlet jako o nelidech, jako o lidských zvířatech a přitom na ně naprosto nelidským způsobem točit. Skrz například drony, které simulují ženský nářek a dětský pláč, aby hráli na tuhle nejličtější lidskou strunu. Když je vyslyšeno volání po pomoci člověkem, tak je pak tento člověk zabit. Kdo je tady lidské zvíře a kdo je tady člověkem? Dostávám se k závěru a tak vlastně vlastní stížnosti, kterou jsme včera podali elektronickou formou k Radě České televize a s jejími ústředními body by vás seznámil. Máme ji zveřejněno na stránkách ISM, čili můžete si ji stáhnout, můžete ji šerovat ism.check.org, tam je a vyberu jenom pár odstavečků, protože ta analýza je poměrně dlouhá, je poměrně obsážná, zabrala nám docela času, jenom si tady odlehčím, jsem tady takhle trošku sypám věcma, má ještě stromek, pardon, něco si vezmu pryč. Tak my jsme v té analýze vlastně srovnávali výstupy, zpravodajské výstupy České televize v rozmezí měsíců říjen až prosinec, ale s přesahem a i do dnešní doby. Srovnávali jsme to s jinými veřejnoprávními stanicemi po Evropě, jako britská BBC, německá ZDF, Rakousko, či s tištěnými médii Guardian, Haaretz, Frankfurter Allgemeine Zeitung, Le Monde, Le Pays. Čili ta určitá pramenná základna pro tu zprávu byla opravdu široká. Dali jsme si čas a dali jsme si záležet. A v podstatě jsme dospěli, že Česká televize při svým reportování o válce proti Gaze porušuje jak kodex, tak i zákon České televize. Zvláště povinnost nestranně reprezentovat obě hlavní strany konfliktu nebyla při nastolování dané agenty naplněna. Způsob vizuální konstrukce utrpení a obětí mezi obyvateli Gazy se výrazně liší od pokrytí, které nabídly ve stejný den světová média. Česká televize tak nenaplnila požadavek přesnosti a nestrannosti, spočívající především ve zjišťování a ověřování skutečnosti a nezprostředkovala pravdivý obraz skutečnosti. Porušena byla i povinnost poskytnout všestranné informace pro svobodné vytváření názoru. Jak k tomu ukládá kodex České televize, celý proces nastolování agendy izraelsko-palestinskou konfliktu trpí silnou historicko-politickou dekontextualizací a je většinou rámován a historicky jako aktuální reakce Izraela na agresi teroristického hnutí Hamas 7.10.2023. Ale za to, že příčina vychází z toho, že Česká televize zvolila pro svou editoriální strategii jako dominantní interpretační rámec legitimizaci vojenské akce Izraele. Čili prostě účelová politické rozhodnutí prostě legitimizovat to, co dělá Izrael. Oproti tomu trpí Palestinci. Činila tak mimo jiné i skrze demonizaci běžných obyvatel Gazy, přestože taková hodnotící editoriální strategie je v rozporu s požadavky kodexu České televize, který explicitně zdůrazňuje nutnost oddělovat zpravodajské a komentativní obsahy.
potlačováno utrpení palestinských civilistů, jo, a takhle, že Česká televize se způsobem, jak pokrývala daný konflikt, de facto vyřadila z hlavního proudu demokratických, liberálních, euroamerických médií, kterým se v polistopadové etapě tak upřímně snažila přiblížit. A uvedu jenom jeden příklad tady toho, Free Palestine, free Palestine! Prosím, jediná reakce, zvednutý prostředníček, takže to můžeme čekat tady od zaměstnanců České televize. Co to bylo? Lenost, naivita, cynismus, slabost, lež, nenávist, rasismus. Výroky, které tady můžeme pořád dokola recyklovat, které jdou od Santa, od Borka, motorkáři Havlojní. Sám jako definuje, že motorkář Havlojní. Tak a teďka na jednom příkladě vám ukážu, v čem ta Česká televize manipuluje. Opravdu drasticky manipuluje. Způsob, jak si zpravodajství České televize vyloučilo z hlavního proudu relevantních světových médií tím, že systematicky potlačovalo utrpení palestinských civilistů, ilustruje například příspěvek, který popisuje destrukci školy OSN, je sloužila jako útočiště uprchlíků. V reportáži dostupné na stránkách stanice Al Jazeera, protože jsme to srovnávali i s Al Jazeerou, a kdo by zase chtěl tady napadnout Al Jazeeru, jak se to tak lacině dělá tady v tomhle podniku tady za náma, tak je třeba připomenout, že Al Jazeera opět vyhrála jako Broadcaster of the Year v New Yorku, čili nejlepší zpravodajská stanice roku. Leda, že by si ti naši ledivci mysleli, že Hamás už má ty mocné prsty až do toho New Yorku, kde to ovládá ten Hamás, ale to už bychom ho museli podezřívat z určitého nasazení na teorii zpětnutí a podobně. Čili jeden příklad za všechny. V reportáži dostupné na stránkách stanice Al Jazeera svědek, který je asi 9letý chlapec, sděluje: byl jsem u toho, když dopadly 3 bomby. Vynášel jsem mrtvá těla vlastníma rukama. Na chvíli pak není schopen mluvit a potom s pláčem pokračuje. Vynášel jsem jiné bezhlavé tělo. Při této větě palcem ruky pod svým krkem udělal gesto naznačující dekapitaci. Následně v této reportáži hovoří o tom, že nejsou v bezpečí ani v bezpečném, míněna škola OSN krytu. A co z téhle reportáže udělala Česká televize, prosím pěkně, a co je signifikantní a přímo ukázkové, jak si tady vychovává českou společnost, v čem tady žijeme a jak